Školní akademie v Kozlovicích je vždy velkou událostí, na které se podílí jak všichni žáci, tak i pedagogové a další zaměstnanci školních zařízení. Podařilo se, bude vystupovat všech 18 tříd základní školy a k tomu dvě třídy z mateřinky. Jsou to ti nejstarší, kteří od září začnou chodit k nám do školy do první třídy. Celkem vystoupí 431 žáků. Nácvik zabral mnoho času a trpělivosti. Letos zvolili název Vzhůru do světa. Nacvičovalo se to dlouho, protože té akademii opravdu je třeba věnovat v podstatě velkou část školního roku tím, že vlastně třídy si připravují vystoupení pod vedením svých třídních učitelů, potom se to nacvičuje. No samozřejmě největší zátěž byla poslední dny, kdy jsme to nacvičovali tady v sále. Celkem vše proběhlo na 4x. Je to z toho důvodu, že na minulé školní akademii před 5 lety jsme měli 2 vystoupení, byl opravdu velký zájem o to, takže jsme se rozhodli uskutečnit 4 vystoupení, abychom dali příležitost i těm, kteří mohou dopoledne nebo brzy odpoledne. Většinou se vše koná v rámci 5 letech. Není to pravidlo, ale vždycky tak co 5, maximálně co 6 let. V rámci starších ročníků už se na scénářích aktivně podíleli samotní žáci a tak mohli zapojit svou fantazii a kreativitu. Je to zajímavé, je to veselé, jsou to zpravidla jejich nápady, samozřejmě u těch nejmenších tam hrál hlavně roli učitel, ale ti většinou tvořili sami, takže byl tam tanec, píseň, bylo to veselé, zábavné, musím říct, že se mně to líbilo. Představil se také pěvecký kroužek, ale i kroužek výuky na hudební nástroje, kde se děti například učí na kytaru. Tímto bych chtěla poděkovat všem pedagogickým pracovníkům a dalším zaměstnancům školy, kteří se zapojili do přípravy a realizace celé školní akademie. No a samozřejmě všem vystupujícím, všem žákům a dětem, kteří se snažili podat co největší výkon a chtěli návštěvníky pobavit. Pro rodiče to byl krásný čas, kdy viděli své děti v jejich školním světě se spolužáky a pedagogy. Všichni si zaslouží velký obdiv za jejich píly. Z Kozlovic, Markéta Plačková.